Dělení celého čísla celým číslem. Tak například 348 děleno 12. Jako první věc musíte se rozhodnout, co si tady zatrhneme, do kterého čísla se nám ta 12 vejde. Takže do trojky se nevejde, ale do 34 už ano, takže začínám tou 34. Tak, teď odhadnu, kolikrát se mi tam ta 12 může tak vejít. Zkusíme dvojku. A teď jdem počítat zbytky. Někdo to dělá tak, že vynásobí 2x12, to si spočítá, pak to odečte od té 34, což samozřejmě jde, ale trvá to dlouho a u těch větších čísel je potom jednodušší, když se naučíte dopočítávat ty zbytky takhle odzadu. Takže já vám to tady na tomhle jednoduchým příkladu krásně ukážu. Tak, jak se to dělá? Jdu násobit odzadu tohle číslo, kterým jsem dělala. Takže 2x2, to je 4 a teď tady dopočítám, kolik mi zbývá do toho čísla, co tam mám. Takže 4 a kolik je 4? 4 a kolik je do 4? 0, protože to mám stejný. A jdu násobit dál. 2x1, to je 2. A 2 a kolik je 3? Kolik mi zbývá od 2 do 3? 1. Takže zbytek po tomhle prvním dělení je 10. Tak, teď se píšu další číslo, takže mám 8, 108. A zase odhaduju, kolikrát se mi tam ta 12 vejde. Já tady napíšu nějaký jiný číslo, než který je správný, abych vám ukázala, jak se pozná na tom zbytku, jestli dělíte dobře nebo ne. Takže já sem dám třeba 8, řeknu si, že se mi to tam tak nějak může vejít 8krát a jdu počítat zase ty zbytky. Jo? 8x2 je 16. A teď tady si říkám nějaký větší číslo, než je ta moje 16, který ale končí na 8. To je 18. Jo? Takže půjdu. 2x8 je 16. 16. A kolik je 18? Kolik mi zbývá od 16 do 18? To jsou 2. Ale protože jsem si řekla 18, tak já si tu jedničku držím. Kdybych řekla 28, budu si držet dvojku. Když řeknu 38, budu si držet trojku. Jo? Takže 18 držím jedničku a jdu násobit dál. 8x1 je 8. A teď k té osmičce přidám tu moji jedničku, co si držím. Takže 8 a 1 je 9. 9 a kolik je 10? A 1. Tak a teď koukejte na ten zbytek. Ve zbytku mi zůstalo úplně stejné číslo jako to, kterým chci dělit. A to není dobře. To je známka toho, že jsem tady vybrala moc malý. Nebo když mi tady zbyde ještě něco většího, než je ta 12, tak to znamená, že tady mám malý. Takže já to tady škrtám, tohle nebylo dobře. A dávám sem teda o jednu větší, bude tam 9, jo? A jdu znova ty zbytky. Takže 9x2 je 18 a kolik je 18 a 0? Jedničku držím. 9x1 je 9 a ta jednička k tomu je 10 a kolik je 10 a 0? Takže mám vyděleno. Vidíte, že výsledek je 29, zbytek 0. Zkouška. Zkouška se dělá tak, že ten výsledek vynásobíme číslem, kterým jsme dělili. 2x9 18, jedničku držím, 2x2 je 4 a ta jednička k tomu je 5, 1x9 je 9, 1x2 je 2, sečtu 8, 5 a 9 je 14, jedničku držím, 1 a 2 je 3, 348, 348. Vidíte, že to je dobře. Takže takhle se dělí. Já vám teď ale na těžším příkladě ukážu, jak se dělí, když to potom zadáme, že máte dělit na 1/10 místo, na 2/10 místa a co to tam dělá s těma zbytkama. Jo? Takže dejme tomu, že teď chceme dělit 5276 děleno třeba 37. Tak, zase nejdřív se rozhodnu, co zatrhnu. Do 5 se mi nevejde, ale do 52 už jo, takže zatrhnu 52 a vidím, že tam se to vejde jenom jednou a jdu počítat zbytky. 1x7 je 7 a zase větší číslo, který končí na 2 a je nad 7, je 12, takže 7. A kolik je 12? A 5, ale nezapomenu si jedničku držet. 1x3 je 3 a ta jednička k tomu je 4. A kolik je 5? 15. A furt si tady kontroluji ty zbytky, jestli mi vždycky zůstane míň, než to, čím dělím. Tak, sepisuju další číslo a teď do 157. Zase to musím odhadnout. Když vůbec netuším, tak si to tady můžu třeba zkusit zaokrouhlit. Takže si představím, že tady mám 40, tady, že mám 160
A 40 do 160 se mi vyjde 4krát, takže to zkusím, tu 4 a uvidíme podle zbytku, jak to vyjde. Tak, 4 x 7, 28. A teď zase hledám větší číslo, než je 28, který končí na 7, což je 37. 28. A kolik je 37? Kolik mi tam zbývá do 37? A 9. A tentokrát si držím 3, protože jsem říkala 37. 4 x 3 je 12 a ty 3 je 15. A kolik je 15? A 0. Sepisuju další číslo do 96, tam by se mi to mohlo vejít 2krát a jdu zase násobit. 2 x 7 je 14 a kolik je 16 a 2? Jedničku držím. 2 x 3 je 6 a ta jednička je 7 a 2 je 9. Tady bych teď skončila, kdyby to bylo na celé číslo. Viděl na celé číslo. A udělala bych zkoušku, takže bych měla 142 x 37 a pak přičetla ten zbytek. 7 x 2 je 14, jedničku držím, 7 x 4 28 a 1 je 29, dvojku držím, 7 x 1 je 7 a 2 je 9. 3 x 2 je 6, 3 x 4 12, jedničku, 3 x 1 je 3 a ta 1 je 4 a teď to jdu sečíst. 4, 9 a 6 je 15, 1, 3 a 9, 12, 1, 5. Vidíte, že to ještě není stejný, ale protože mi tady zůstal zbytek, tak já ho tam přidám ještě. 2 a 4 je 6, 2 a 5 je 7, 0 a 2 je 2, 0 a 5 je 5. A teď už koukejte, je to stejný jako zadání, jo? Takže jsem vydělila na celé číslo. Ale co když vám zadají, že máte dělit na 1/10 místo, to znamená jedno číslo za desetinou čárkou ve výsledku. Tak já budu dělit dál. Tady mi zůstal nějaký zbytek a teď bych měla sepsat další číslo, ale tady už žádný číslo nemám. Když tam žádný číslo není, tak to znamená, že mám sepsat 0. Ale tady je jakoby desetiná čárka. Ona se tam nepíše na konec toho čísla, ale je tam. To znamená, že tady je taková hranice s tou desetinou čárkou. A já teď, že jsem sepsala 0, protože už nemám co sepisovat, tak jsem překročila tu hranici a v tu chvíli já jí musím tu desetinou čárku udělat do toho výsledku. A pak už dělím normálně. Takže vezmeme 220 děleno 37, zase zkusím zhruba 40, kolikrát by se to tam mohlo vejít. Dáme tam 5 a uvidíme, co nám zbyde. Tak, 5 x 7 je 35 a větší číslo, který končí na 0, je 40, takže 35. A kolik je do 40? A 5, ale držím si tentokrát 4. 5 x 3 je 15 a 4 je 19 a od 19 do 22 je 3. Tak a teď vydělila jsem na 1/10 místo, to mám tady, to je v pořádku. A teď ten zbytek, ale není 35, tak jako tady to bylo 22. Ale protože tady je ta hranice té desetiny čárky, tak ten zbytek je 3,5. A ta zkouška by vypadala takhle, 142,5 krát 37, zase jdu normálně násobit, takže 7 krát 5 je 35, 3 držím, 7 krát 2 je 14 a 3 je 17, jedničku držím, 7 krát 4 je 28 a 1 je 29, dvojku držím, 7 krát 1 je 7 a 2 je 9, teď jdu 3, 3 krát 5 je 15, jedničku držím, 3 krát 2 je 6 a 1 je 7, 3 krát 4 je 12, jedničku držím, 3 krát 1 je 3 a 1 je 4. Tak, sečtem 5, 5 a 7, 12, jednička, 8 a 9, 17, jednička, 3 a 9, 12, jednička, 5. A teď, protože tady bylo jedno číslo za čárkou, tak já ve výsledku musím oddělit jedno číslo odzadu desetinou čárkou. A koukejte, vidíte, že to není stejný, jako bylo to zadání, protože jsem ještě nepřidala zbytek. Ale ten zbytek přidávám s tou desetinou čárkou, takže ne 35 tady takhle, pod tu 7 35, ale 3,5 tady takhle přidáme ten zbytek a jdem to sečíst. 5 a 5 je 10, jedničku držím, 3 a 1 je 4 a 2 je 6 a tady už si to opíšem. A když se podíváte na zadání, máme to samý.
Jo, takže takhle. Kdybych dala na 2 desetinná místa, tak pokračuju dál. Tady se píšu zase další nulu, tady bude ještě jeden výsledek a v tom zbytku a zase tu desetinu čárku napíšu do toho zbytku tam, kde mám tuhletu čáru. Jo, tam, kde je ta hranice. Takže takhle dělíme celá čísla celým číslem.